Ahoj, tak já už jsem zase v tom. Takhle, v prosinci k nám do rodiny přibyl další člen a já si naplno užívám roli čtyřnásobného otce. Otcem v šesti nedělí se stanu i tady na prknech divadla Hibernie v komedii, kterou jsme právě nastudovali a 15. února ji poprvé předvedeme divákům v premiéře. Vy určitě přijďte taky. Je to one-man show, hraju v ní asi 20 rolí. Pokud nemáte děti, bude to bezvadný předporodní kurz a pokud děti máte, no tak se tam určitě najdete.